A witajcie! Są druzy, a są druzy! Marcelus już nie idzie widzieć! Bo je tma! A prawie mamy za sobą 16 km. A zbywa asi tak 5 do cíle. Jedeme tady na kolech vymakaných, tunelních a vy asi nic nevidíte. No ale to je jedno, prostě. Za chvíli se tady vynoří most, obloha je opravdu jak z toho z Avengers Sci-Fi Age of Ultron. A Marcelus, jako vy ho nevidíte, ale vidíte jeho zadní světlo, jo. Tady toto je moje přední a tady někde by mělo být moje zadní. Jestli jde vidět, ale asi ne, no to je jedno. Teďka jsem malem spadl. No a už vidíme ty světla. Oh yeah. Rebel SK. Přilbu mám malou, takže já jdu bez přilby. No. Jináč, pokud se vám... No, presne. Jináč, pokud se vám toto nočné video líbilo, na které mi nejde nic vidět, tak dejte like a... Ano, a můžete se těšit na další UHC, protože dneska jsme měli dost času na to, aby jsme to promysleli. Tady už jde vidět krásný most, takže my se s váma loučíme a doví.